Když se 18. listopadu 1883 během slavnostního znovu otevření v Národním divadle rozzářil lustr, bylo publikum u vytržení. Elektřina. Tolik jasu. Ale konstruktéři v zákulisí se chvěli strachem, aby neozkoušená novinka neselhala. Teprve 5 měsíců před otevřením se totiž rozhodlo, že v budově nebude plynové světlo. A u vídeňské firmy bylo objednáno 2000 lampiček Edisonových. Národní divadlo patřilo k prvním elektrifikovaným divadlům na světě. Mělo dokonce svoji vlastní parní elektrárnu. Umělecký návrh je dílem Josefa Zítka. Na výrobu lustru se spotřebovalo skoro 2,5 kg zlata a stál 11 901 zlatý. Ten dnešní je kopií lustru původního, který v roce 1881 nepřežil požár divadla. Sklo se roztavilo, část lustru spadla a pak se podle svědectví hasičů za ohromného lomozu zřítil i strop. Ránu dopadu tohoto bylo slyšeti v širém okolí Prahy. Torzo lustru bylo rozřezáno na malé kousky, z nichž Bohuslav Šnirch vytvořil pamětní medaile. Ty byly obratem rozprodány po 3 zlatých. Peníze posloužily na obnovu divadla a také na výrobu nového stejného lustru. Má 3 metry v průměru, je vysoký 5,5 metru a váží celých 1860 kg. Dnes je v něm 207 žárovek, 16 halogenových svítidel a navíc ještě sada reproduktorů ozvučujících hlediště. Dříve tady býval rumpál. S jeho pomocí se lustr spouštěl a vytahoval. Později byl ruční pohon nahrazen elektrickým. A tady je pro lustr taková malá garáž. Sem zajede, když se opravuje a během divadelních prázdnin tu taky lustr odpočívá. Jako právě teď. Tak prosím nerušit.